Chodí na procházky, víš. A to... Perfektní. Teď to naplusání bylo mnohem rychlejší, byť teda já se courám. A zastavení taky mnohem složitější. Ahoj. Dobré. Jo? Že jo? Já myslím, že my ho nebudeme zbytečně dlouho moci, v podstatě. Nebo když mi hýbe, chlape. Chlape hýbna, pojď. Jo, zase, že mu nevadí prostě vodit. Já. Oblbování doba. Ježiš, jako junior. Nebudeš. Co mu něco lezá, až se zastaví, tak já... Ano, výborně. Tak se zastavím. Já. Abych ho Co to tam je? To tam je taková... Jo, hodno. To tady nezáleží, to je pozemí. Jo, fatý kluk, neboj.